vím, že průměrný věk je 72 let. Úžasné, gratuluju, pojďte. Asi tu lavici dáme dál, ne, že jo? Tak. Prosím, ano. Tak, mám tady frontmentku kapely klubu seniorů z Liberce. Co nám řeknete? Ráda bych vám řekla, že vůbec nejsme žádný profesionálové. Za zpívání dostaneme úsměv a každýho 15. důchod. To je jediný. A já vás poprosím, abyste zpívali s náma. Ale, Hanko, co s tím? Já nevím, kde je druhý ten? Tady, tak si to vem. Tak. Dobře, Matilda a Tilda rozdali mezi vás zpěvníčky. Jsou to samý šlágry evergreeny, prosím vás, přidejte se, podpořte zpěvem. No to je tolik let členů jsme tady ještě dneska neměli. Krásné. Takže bude tam hymna pro Matildu, když jaro zaťuká s láskou, sladké hlouposti je po dešti, Agnus Dei už zhor zní zvon a all happy day. Takže víte, samé pecky. Prosím, přidejte se. Hodně štěstí přeji. Děkujem. Já jestli se mně podaří z těch schodů slíst, tak to i oddiriguju, ale... Děkuju, tohle si vezme. Takže zlomte vás.